zastupitelstvo pokračuje jednání materiálem číslo 27, kterým je stanovení odměn pro neuvolněné členy zastupitelstva města Tišnova. V jednoduchosti jedná se o schválení navýšení měsíčních odměn členům zastupitelstva obce o 3,5%. Tak jak došlo k novele nařízení vlády odměna za výkon funkce členů zastupitelstva obcí. Takže toto rada města projednala tento návrh na svém jednání 4. května. Doporučuje zastupitelstvu tento návrh schválící činnosti od 1.6.2015. Dle našich propočtů by nemělo dojít k překročení částky, která je garantovaná v rozpočtu. Takže otevírám rozpravu členů zastupitelstva k tomuto materiálu. Vše jasné, ptám se tedy veřejnosti, dali jsme nějaké dotazy, nevidím. Nechám tedy hlasovat o návrhu usnesení, zastupitelstvo města Tišnova stanovuje za prvé měsíční odměny za výkon jednotlivých funkcí neuvolněných členů zastupitelstva města Tišnova a tak dále do návrhu toho prvního usnesení. Kdo je pro? Děkuji. A za druhé, zastupitelstvo města Tišnova stanovuje, že výše měsíční odměny, výše uvedené měsíční odměny se při souběhu funkcí sčítají a tak dále, tak jak jsme měli už schváleno. Kdo je pro? 13. Děkuji vám.